Musíme jít hned shlédnout československý film. Ne! Ale s německými titulky. Číslo 7829/2. Fantozzi ragioniru. Můžu házet? Ma to jistě. Dell'ufficio sinistri. Hanno messo la parete a vetri. Nám se nepodařilo, tedy jemu se nepodařilo, ještě jsme nevystřelili. Tak mi to ukažte. Vy tomu rozumíte? Tak trochu. Presto che per d'oltram. Se il cartellino non timbrerò. Fantozzi! Co to tam zálej? Asistente mi pořád sáhat na zadek. Úředníku, znáte už pana německého velvyslance? Pana hraběte Otto von Ibr Steigner. Heil Hitler! Pane inženýre, tak co? Pro pána vždyť ani není nabitá. Patoci, účetní, Hugo, 78, 29, 2, dělám přes čas.